Opakování početní operace se závorkami, strana 23, cvičení 4, přečteme si zadání. Ke každému zadání přiřaďte správný výpočet a příklady vypočítejte. Jeden výpočet je navíc, takže jak to mám udělat? Tady je nějaké pečivo, u každého je cena, tady A, B, C, D jsou slovní úlohy. E, F, G, H, I jsou výpočty, ale slovní úlohy jsou čtyři výpočtu, vidím pět, aha, takže ten výpočet je jeden navíc, takže nám jeden zůstane a tady mám přiřazovat. Tak jdeme na to. U Ačka v obchodě zlevnili bulky o tři koruny. Kolik zaplatíme za šest bulek? Tak, čemu říkáme bulky? Bulka je tohle, Stojí 5 korun, když je zlevníme o 3 koruny. Zlevnit znamená o více nebo o méně. O méně. O méně znamená očítať. Takže to je, když je zlevníme, takže to je 5 minus 3. A máme jich zaplatit 6. Takže jdeme hledat, kde nám odpovídá ten výpočet. Takže já už tady vidím, závorku, která říká o tom zlevnění. 5 minus 3 a souhlasí nám i tady těch počet bulek. 6 krát zlevněná bulka. 6 krát 5 minus 3 rovná se 2. 6 krát 2 rovná se 12. Takže F by patřilo k A. -čku. Takže takhle to zařadím. Hm, to by šlo. Tak, jdeme na B. V obchodě zlevnili koláče o 4 koruny, kolik korun zaplatíme za 8 koláčů. Takže kde máme koláče? Koláče máme tady. O zlevnění jsme si říkali, že je to odčítání, takže o 4 koruny je zlevníme, 9 minus 4, no a máme jich mít 8, takže hledáme. A tady, tady vidím zlevněný koláč, 8 krát zlevněný koláč. Takže to vypočítáme. Zlevněný koláč to je 5 korun, 8 x 5 rovná se 40, takže 8 koláčů zlevněných stojí 40 korun a já F, vlastně E, přiřadím k B. Jdeme dál. C. Petr měl 50 korun a koupil si preclík a rohlík. Kolik korun mu zbylo? Takže preclík je tady za 7 korun, rohlík za 3 koruny. Takže preclík a rohlík to je 7 plus 3 a když měl 50 korun a utrácel, čili kupoval, tak mínus. Takže tomu odpovídá 50, tady možnost GH, ale pozor, závrce je jednou plus, jednou mínus. Ale preclík a rohlík, takže 7 plus 3. Takže tady bych vybral G a vypočítáme 50 minus závorce 7 plus 3 rovná se 10. 50 minus 10 rovná se 40. Takže kolik korun mu zbylo? Petrovi zbylo 40 korun, ale C k C přidáme G. No a poslední, máme na výběr dvě možnosti. V obchodě zdražili, zdražili preclíky o dvě koruny, kolik zaplatíme za sedm preclíků. Takže preclíky, to je tohle. A zdražit, tady jsme zlevňovali, zdražit teda znamená přidat. Takže sedm plus dvě, to je zdražený preclík, takže ten vidím tady a odpovídá počet kusů sedm preclíků. Ano, sedmkrát zdražený preclík. Výborně. Takže tady je to ičko, vypočítáme. Zdražený preclík 7 plus 2, to je 9, 7 krát 9 rovná se 60. 63, tak a já ičko přidám kde? Výborně, no a zůstala mi tady ještě možnost H, tak to je ta navíc, ještě ji vypočítáme. 50 minus v závorce 7 minus 3, to jsou 4, takže 50 minus 4 rovná se 46. Všechno pěkně zkontrolujeme. Výborně, výborně, takže všechno svítí zeleně, i výpočty se shodují. No a co s tím Mně napadá ještě jeden úkol navíc. Zkuste vymyslet nějakou slovní úlohu s tímto zadáním, která by odpovídala Té možnosti H. Možná, že by trošku byla podobná tomu C. Nevím, zkuste to.